Ahoj lidi, vítám vás u mého třetího videa v této sérii. No, dneska si uděláme takovej v podstatě taky takový strašný vir, ale zdaleka se nepodobá jako tím předtím. Prostě to není zas tak dobrý vir, no ale není to vir, ale je to prostě jenom takový strašná. Tak si zase dáme poznámkový blok, tam si napíšem tady to. Tady je to, tady je napsáno to, co vaši oběd zajímá, protože to je to jen pro tu oběť. A já třeba wrestling tady mám a tady máme aby jaký vir je napadl. Tak si dáme za soubor, uložit jako vždy a dáme si tam wwe 12 mezera.bat, zase to je, tak si dáme uložit. Ano, výborně, tak už to tu máme, tak se na to ten člověk klikne, pokračujte stisknem a tady se mu ukáže, to je Trojan Horse. Zmáčkne to znovu a takhle se mu to udělá. Jak říkám, není to moc vir, ale prostě, když to na to poprvé klikne, třeba když to domyslí, může vás úplně klepnout šlak. Takže třeba, no, tady to bylo takový kratší video, takový trošku, ale za to, jak to moc nefunguje, mi hlavně nedávejte dislikey, protože tady to není zrovna nejlepší video, ale aspoň nějak funguje trošičku. Takže děkuju za shlédnutí a čau.